farmáře a farmářky, vítám vás u 16. epizody naší série ze hry Farming Simulator 15 na mapě Kochánov. V této epizodě bychom se konečně měli úspěšně vrhnout na tu krmnou směs, nakoupit si krávy, nakrmit je a tak podobně. Všechno vyzkoušet, jak to vypadá, jak to funguje, jestli to funguje, jak má. Já bych si akorát ještě vyzkoušel, teda spíš zkontroloval, jestli mám slámu. Ječmen jde nahoru. Jo, 512. To nás teď nezajímá. Sláma. Kde pak to máme? Když najdu na krávy. Sláma 9000, výborně. Takže slámu máme. Vy jste mi psali do komentářů, že stačí koupit lžíci. Mě to taky potom došlo, já jsem si to vyzkoušel v offscreenu. Koupit lžíci na čelní nakladače. No a nevím, jestli koupíme tuhle lžíci, anebo nám stačí tady ty vidle. Ale jo, to je taky nahnuj. Slouží ke stuhování, blablabla. Tahle lžíce by měla sloužit vlastně na všechno prakticky. Tady ty vidle jsou na hnůj, siláž, řezanku a štěpku, nebo co to je, myslím. Moment, co to dělám. Jo, a ta lžíce je na, je tu i hnůj a je tu i siláž a je tu i řezanka, takže já si myslím, že bude pro nás lepší koupit tady univerzální kbelík, se to jmenuje. Takže koupíme si ho a prodáme tady tu lžíci, která je na GCB, to jsme se spletli, takže to prodám. Cheatovat peníze zpět si nebudu, takhle hrát nebudeme, budeme normálně hrát poctivě, prostě jsme se spletli a bohužel, kde pak je, tady je. Já ještě teda doufám, že tam bude pasovat, protože jsem si ji nevyzkoušel. Já jsem zkoušel předtím ty vidle a ty fungovaly dobře, tu siláž jsem nabral všechno. Moment, jo, můžu to sebrat, takže výborně, funguje. Po cestě si ještě zajedu nabrat naftu, protože jsem na to zapomněl samozřejmě. Jaký jinak, co se týče mě a tankování, tak je to fakt problém. Ještě, že to svítí červeně, to číslo, že si toho, nebo je teda větší šance, že si toho všimnu. Tak, netankujeme. Hra a jdeme. Nasypeme tam tu řezanku a uvidíme, jak je na tom ten poměr vlastně míchání. Aby jsme měli správnou směs pro ty krávy. Takže zajedeme tady do jámy. Všechno máme skvašeno. Možná, že teoreticky by mohla být skvašena i... No, to vidíte, to bychom se mohli zajet podívat. Jo, ono se to... Tak, 100%. Ono se to nabralo trošku stupidněji, ale to nevadí. Takže takhle, já si ještě vypnu to přepínání dopředu dozadu. U toho nakladače je fakt lepší to používat bez toho. Prostě zmačknete brzdový pedál, tak to couve, zmačknete plynový pedál, tak to se to rozjede dopředu. Je to jednodušší, rychlejší a tak podobně. Líp se to ovládá 100% ten nakladač. Takže tady uděláme tu výjimku a zase se budeme koukat zvenku. Aspoň se trošku pokocháme, jak vypadá UNCčko zvenku. Takže takhle, tady nám to najede na ten hrb, ty vole, to poskakuje, to je strašné. Tak, ještě to převrátím. Tak, vysypem, že můžu, vysypem to tam. A já nevím kolik, takže dáme tam, já nevím, 50%, půlku. A pojď, ty vole, já mám strach, že to převrátím. No, a zajímá mě, jak vypadá ten poměr. Ono to bude asi úplně stejné jako u Coufyho, že tam je to dva balíky. Moment, a my to máme zaplněno z 5% jenom. To znamená, že my bychom tam měli dát hodně balíků ještě. No to znamená, že já tam tu krmnou směs můžu nasypat celou tu lžíci. Bez kolku. A no, nasypu tam tu celou lžíci, sakra, tady probíkává ta textura, to mě trošku štve, jakože. No ale nedá se nic dělat, potřebujeme funkční krmný vůz.
Takže to tam nasypu celé. Tak. Výborně, lžíci si tady odložíme ještě někde. Někde poblíž, třeba tady je takové pěkné místečko na to. No tak, rovně. Tak, to je dole. Zapneme zpátky vidle, minimálně jeden balík sena tam dáme a uvidíme, jak je na tom ten poměr. Nemusíme to zaplnit úplně doplna, si myslím. Teď pro začátek je nám to celkem jedno. Takže tak. A pak máme seno, tady je seno. Tak, jo, vidíte to, já zkusím tady ten krajní hned nabrát, jestli to půjde samostatně. Jestli se to nespojí s těma ostatníma, doufám, že ne. Tak. Co pak? Jo, nic to nedělá. Jo, jde to, výborně, super. Takže tak, hodíme ho tam. Tohle bychom mohli zvládnout, si myslím, i z toho vnitřního pohledu. No, i když. Já to nic nevidím, to není moc dobrý nápad. Takže dáme to tam zvenku normálně. Tak. Koukneme na poměr. Jak to vypadá? Jo, ty vole, nám chybí spoustu sena nám chybí. Takže ještě takové dva balíky úplně v pohodě se tam vlezou. Dobrá, není problém, seno máme nějaké. A když dojde, tak nazbíráme, uděláme balíky nové. Víš, tohle by nám na nějakou dobu mělo stačit, si myslím, na, aby ty kravy fungovaly nějakou dobu. Tak, jak já to vezmu tady? Možná zkusím ty vrchní, jestli to nabere. Když ono nám to minule, když jsme tu na tom tak failovali, tak nám to bralo i ty spodní, že? Zkusíme tak. No, jasně, už nám to bere ty tady. To se mi moc nelíbí. Tak, pusťte. Jak my to uděláme? Já si potřebuju ten asi možná po jednom balíku dát bokem, tak jak potřebuju. Takže to máme jeden. Co dál? Ještě zkusíme odžituchnout tam ten další společně s tím prvním, takhle. Co pak nám to teď udělá? Teď to vezme. Jo, teď to vzalo dva, výborně. Prostě profíci. Tak, šupneme to tam. Budeme muset zase tu kameru použít zvenku. Ale to zvenku vypadá pěkně, zase je to taková příjemná změna docela. Není to moc reálné, ale... Ale... Zase to trošku vypadá to dobře. Že tak. Jak jsme na tom? Jsme na tom dobře, ještě by to chtělo trošku sena a možná ještě trošku siláže nasypat. Kolik máme? 12%. Dobrá, já tam dám ještě další dva, nebudem tohle jakoby po jednom tam jenom zkoušet. Myslím si, že dva jsou úplně v pohodě. Takže další dva. Tady máme na kraji krásně. Takhle. Výborně. Tyjo, nám to jde. Toho sena není tolik potřeba, což je fajn, to když tak můžeme případně prodávat a tak podobně z toho kombajnu. To si musím zase kouknout. Tak. Opět koukneme na poměr. Jo. A ještě dokonce si myslím, že trošku siláže tam můžeme dát. Jo, dáme tam trošku siláže ještě. A budeme to vysypat do koryt. Já už se těším, doufám, že to bude fungovat. Tak jak má. Takže vidle šoupneme zase tady někde bokem, nemusím je tam házet úplně. Máme tady na kraji jenom ty vole, tady ty hrby tomu. UNCčku na odpruženému nedělají moc dobře. Takže tak. Zpátky pro lžíci. Tak. Super.
Nabereme další siláž. A to tam vysypu celé, nebudu to už tak nějak jako hrotit. Zkoušet nebo tak, vysypovat po troškách, sypnu to tam celé. Takže naklopíme tu říci, tak. Máme nabráno. Co to vypadá, že je prázdná, doufám, že není prázdná teda jako. Ne, není, jenom to není vidět. Dobré. Takže zpátky. Co s tou plnou říci, jsem měl fakt strach, že se to převrátí, jak se to začalo houpat. Nic příjemného. V reálu to jde, že? Samozřejmě, normálně vyklopit. A vypadá to, že i tady ve hře se to chová dost reálně. No, jasně. Tak, k nám zvenku, ještě kousek můžu. Tak a sypem. Všechno, žádné sraní. Oh, pardon. No ale prostě mluvím takhle, no, bohužel. Sem tam něco ulítne prostě. Takže takhle. Ty tady počkej. Teď už by to mělo být úplně v pohodě, ta směs. No, možná. A já si dám ještě tu práci a ještě tam dám trošku sila, že tam je moc, zbytečně úplně. Já jsem to trošku přehnal. Takže nevadí, nasypeme ještě takové dva balíky sena úplně v pohodě si myslím a jeden balík slámy do toho doplním a už to bude dobrý si myslím, už to nebudu muset jako nějak extra řešit. Takže sláma nebo seno dáme první, tam potřebujeme dva na jednou. Tady máme jeden, jo, na to vezme zase všechno do pytle. Kolik nám to vezme? Dva, jo, super. Takže šup to tam do míchačky, pěkně nám to rozdryť. Ať si kravičky můžou pochutnat na špagátech z balíku. To by se mělo správně asi odřezávat, ne, ty špagáty? Podle mě si myslím, já nevím. Takže to máme. Nechám chvíli ten pohled, protože to je taková jako změna docela. A vypadá to dost dobře, ale ne? Moc reálné to není, jak říkám, ale taková zajímavá změna, jakože. Moment. Tak, máme, teď to vzalo jenom jeden, nevím, jak je to možné. Ale vůbec nám to nevadí, každopádně. No je ta práce taková i rychlejší, když to mám zvenku, protože mám přehled o všem. Tak, co teď? Jo. Zasekl. Co teď? Jo, další slamu, ještě jednu slamu, ještě obětujeme jeden balík a dáme tam slamu. Takže takhle, tak další pan na holení, jestli vezmeme dva nebo jeden, je celkem jedno, teď už si myslím. Ty vole, tolik ne. Nám to vzalo dva, dobré, šopneme je tam. Nakonec to ještě naplním, ty vole, úplně doplná, protože to tady furt budu, pořád budu to zkoušet různě a doplňovat podle statistik nebo podle grafu nebo podle poměru nebo jak chcete. Tak, to vypadá. Sakra, už by to mohlo být dobré. Jo, přímo takhle jsem to chtěl, možná by to chtělo trošičku sena, ale už to necháme tak. Takže, nastartujeme. Já si můžu otevřít mezi tím vrata, protože to budu určitě potřebovat. Takže Bčko. Tady ne. Bčko. Já musím jet tady, to vypadá. Jo, tady. Takže to ještě otevřu na druhé straně, ať to můžeme v klidu projet. No. Už se vám to tu chystá, kravičky. Otevřeno. Jo, tady je cestička, odsaď se dostanu v pohodě. Tady se podívám. No tak dobře, budeme dělat, že jsme... Moment, já jsem se zasekl. Jo, teď jsem venku, budeme dělat, že jsme nic neviděli. Tady už se nám chystají telátka. Oh, už bučí. Takže to jsou ty telátka, které si teď právě pořídíme. Pomyslně z toho vyrostou krávy, což je
Ty páku, jo, záď. Tak. Hodem do zetoru. A jdeme na to. Začínáme krmit. Promíchané to je, asi ne, to se míchá jakoby hned. Takže to neřešíme, si trošku tady najedu. Takže takhle. Teď se nám to objeví, doufám, ta ikonka objevila se, super. A co to dělá? No jo, ono se to skupuje na druhou stranu. No nevadí, příště tam najedu z druhé strany, aby to... To je všechno? To se tak rychle vysypalo? Krmný žláb, siláž. Jo, tam se dává vlastně i samostatná siláž. A tráva dokonce. Takže bude to, já tam dosypu siláž. Jo, já tam dosypu siláž, zkusím to jenom nakládačem teda, doufám, že to půjde. Že tady normálně najedu a vysypu to tady ze lžíce. A trávu asi doplníme v příští epizodě, nebo možná ještě později, protože musím nakosit trávu, já jsem úplně zapomněl na to, že potřebuju tam dát všechno zvlášť. Já jsem si tak nějak podatrný v hlavě pomotala jenom ta směs, že ty poměry a takové věci, ale úplně jsem zapomněl na ten zbytek, co tam je potřeba dávat. Takže nám pojede produktivita na, já nevím kolik, na 75% plus minus asi, nepojede nám na 100. Takže takhle. Jo, tohle tady, ještě ty vidla zase dáme bokem. Dáme je tady pro změnu. Takhle. Vezmeme lžíci, nasypeme tam siláž, tyjo, tak to znamená, že spotřeba to siláž je dvojnásobná, jakoby. No, uvidíme, ale jako máme toho dost, siláže, já si myslím, že to jako zas nás nějak, nějak nás to nezrujnuje, nebo něco podobného. Jinak včera jsem měl dost blbě nastavený mikrofon, doufám, že dneska to bude lepší, včera jsem ho měl hrozně nahlas. A párkrát se stalo, že se to jakoby přeřvávalo, ale tak já myslím, že v pohodě. Když jsem na to koukal, tak to znělo jakože normálně celkem. Dneska to mám stlumené, naladěné tak, jak bych chtěl. Takže byste mi mohli slyšet normálně. Samozřejmě jsem si zapomněl spustit program, který ještě dolaďuje zvuk, já si ho můžu jenom, jestli poznáte vůbec rozdíl. Takhle, teď je zapnutý. Možná, že teoreticky ten zvuk je trošičku jiný. Tak, co tady? Bude to vysypat? Když tady najedu někde, já nevím, doprostřed. Vidíte to? Já jsem to převrátil. Málem, ty vole. Ještě, že jsem najel na to zavradlí přímo. Ježišmarja, jsem nemrhl. Takže teď je tam a... Jo, jde to vysypat. Bombastické, bombastiko. Jak říkají youtubeři, easy business. Jak jsme na tom? Výborně. To znamená, že my si teď koupíme kravy. Máme 63 tisíc, což znamená, že si koupíme kolik kravíček. Ne, co to klikám tady, to je tady na konci. Takže jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá, desátá. Oh, tyba, ty peníze ubývají. Takže pojedeme podle peněz, tak aby nám zůstalo, já nevím, těch 10 tisíc, takže necháme to zatím takhle, já, kde pak vás má, o, tady jsou, výborně, už se tady pasou, ty žer tady tu směs a neslámu, neporosteš, nebude mlíko, nebude hnůj, když to zažereš všechno, tak, výborně, super. Já si tam potom ještě odvezu ještě jednu lžičku té směsi. A ta produktivita ona se ukáže až později, že jo, 21 krav máme, to není málo, to je dobrý.
To dopadlo, jo, já to můžu nabrat tady, takže já si tady jenom najedu. Nechám si ho zatím tady. A chtěl bych se podívat na... Jak já se tam teď dostanu, co nejrychleji, mám tam nějaký traktor. Jo, přímo, mám tady traktor, výborně, takže se tam zajdu. Podívám se, jak je na tom kvašení u BGAčka. 100%. No, tak to znamená, že nebudeme ztrácet čas. Nebudeme vůbec ztrácet čas, já si tady naberu ještě tu jednu lžíci, co jsem chtěl toho. Té směsi, ne směsi, teda siláže. Sypneme to tam, ať máme nějakou zásobu. Mají kravičky co papat a nestalo by se, že by jim třeba něco došlo. Určitě si to budu bedlivě hlídat, v každé epizodě se tam koukneme, jak to ubývá, jaké je produktivita a jak se krávy mají. Patrně, ne, že se zase převrátíš ty. Dobře, dáme to trošku, víš. Takže tady máme další dávku. Super. A my se teď odebereme. Směrem k BGAčku. Tady s tím strojem to bude trošku záděr, ale myslím si, že za pár minutek bychom tam mohli dojet. Jinak na BGAčko se dá zkrátit cesta přes to pole, které jsme teď zkosili. Dokonce je tam ulička, mám takový pocit, takže tu uličku si prozkoumáme. Já jsem přes ní ještě nejel, teď jak jsem kosil tu trávu, tak jsem samozřejmě jezdil po poli. Křížem krážem. A teď si to prozkoumáme přímo, jako pojedeme po cestě, aby nás tady tvůrce mapy potom nějak jako nehejtoval, že nejezdíme reálně, nebo že podvádíme a že nejezdíme tak, jak bychom měli, takže pojedeme pěkně po cestičce. No a v mezičase, než tam dojedu, máme tady chvilku pro sebe, jakoby. Bych chtěl poděkovat všem, kteří dorazili na stream ze Spin Tireu. Hrajeme ho s Ivošem, vlastně jedná se o nový update. Ten, nebo verze toho, té hry, nebo updateu se jmenuje, nebo je pojmenována podle datumu, kdy vyšla, což je 23.10.15, tedy 23.10.2015. Je tam, jsou tam nové vozidla, je tam údajně nějak grafika ještě vylepšená. Je tam upravená spotřeba. Je tam, co tam ještě máme, já nevím, já si to všechno nepamatuju, ale každopádně, kdo by chtěl kouknout, tak záznamy jsou na mém YouTube kanále. Protože z této hry ukládám záznamy. Tam to hrajeme sami dva a chováme se slušně, takže není problém. A k tomu si pouštíme no copy hudbu. Možná bych se měl asi trošku omluvit za ukončení předčasné toho streamu, protože, moment, tady je někde ta cesta, takže já si zvednu lžíci, ať nezavadíme, tak, výborně, tyjo, ten terén, no i když terén je celkem v pohodě, ale to UNCčko si s tím moc neví rady. No, omlouvám se za takové trošku možná rychlé ukončení streamu, ale jak víte všichni, tak pájo 235, tyhle. Tohle je jakože, ale je to ta cesta, jo, je. Já tady mám trávu, ještě zbytek, co jsem nepozbíral, takže tady si zajedu pěkně s tím s Horalem novým, který jsme si pořídili. Mimochodem, já nevím, jestli jsem vám ukazoval Horal nový, který jsme si koupili. Pro jistotu vám ho ukážu, protože teď, když dojedeme na BGAčko, tak tam ho máme, tam jsem zaparkoval 120 i s tím vlekem novým. To znamená, že jsme prodali Mengela, ten už nám dosloužil, koupili jsme si Horala, protože je, jako co si budeme povídat, je to Horal prostě a my chceme Horala na naší farmě, 100% věc. Ještě bych se, jo, vrátím se k tomu streamu. Pájo zrovna v tu chvíli, kdy my jsme streamovali, tak pořádal nebo dělal takový slavnostní stream ke 2000 odběratelům. Takže potom my jsme ty streamy jakoby spojili, ale většina lidí se pak odebrala na Pájův stream, protože ho chtěli společně oslavit, což mu
nemůžeme nějak zazlívat nebo tak, nebo třeba fanouškům to vůbec. Samozřejmě, takže jsem stream ukončil a šel jsem taky na Paju stream koukat, pogratulovat mu a tak podobně. Takže za to se omlouvám, kdo chtěl koukat. Prostě skončilo to takhle, každopádně i přesto ten stream trval přes 2 hodiny, mám pocit, tam je. A teda, kdo by chtěl kouknout na nové Spin Tidy, tak může klidně. Ono to vypadá nějak jinak, ale. Ono to nevypadá jako. Ale jo, je to ono, je to ono. Ale je to takové světlejší, takže když je to z čisté trávy, tak to je taky trošku. Ale jako ikona je stejná, takže je to prakticky asi jedno, to vypadá. Takže teď, já to tam hodím a budu sledovat cenu. Jestli teda nám to vydělá nějaké penízky. Ty, takže tam... No mimochodem, no od toho bychom se už asi nedostali, mám takový pocit, že? Kdybychom tam spadli s tím bobkem. Jo, prachy... Jo. Pěkně nám jdou penízky nahoru. 5000 za jednu lžíci, což znamená, že my si touto cestou, jsem fakt rád, že jsem se k tomuto rozhodl, my si touto cestou vyděláme na 160 Zetora. Což je... Ona... Tady tuhle ne, ta se mi nelíbí. Ale tahle. ZTS... Zetor 160-45. Samozřejmě cena se upraví, cena bude někde kolem... Tyjo, tady to je taky pěkná, ale vypadá podobně jako 120, takže my si teď koupíme pro změnu tady pěkně Zetora, ZTS, co tady ještě máme, my nemáme tady už nic jiného, že? Jo, tady je Zetor, ale ten se mi nelíbí vůbec, mně se ta hra na ta kabína nelíbí, takže doufám, že se nebudete zlobit, abych chtěl určitě tady toho Zetora koupit. Cena bude někde, moment, kolik stojí tady ten? Jo, jasně, tady taky není upravena cena. No ale 120 stojí 65, 160 krystal stojí 85, takže si myslím, že ta cena bude někde, asi bych ji hodil 89, třeba 89 000, aby jsme dodrželi tady tu linii těch cen vlastně všech. Tady vlastně 72,45 nebo 72,11, 60 000. To, já si myslím, že takhle by to mělo být ta cena. Takže tuhle 160 si teď koupíme. Ne teď, ale... Moment, jak je na tom... My tam máme 69 000 a do té lžíce se vleze... Jeď! Do té lžíce se vleze 1800! Takže mám, pánové a dámy, takový pocit, že tady si vyděláme... opravdu dost peněz. Ono taky záleží, kolik to BGAčko přijme, to je sila, že? Protože samozřejmě ono má taky nějakou kapacitu, než to zpracuje. Teda, aspoň myslím, u Cofio to tak bylo, jestli to je tady, takhle to nevím. Takže uvidíme, budeme to tam sypat, dokud to půjde. Hodíme tam ještě pár lžiček. Každopádně, já jsem vám chtěl ještě ukázat toho Horala, že jo? Takže tam už se nám krásně vyjímá náš krásný nový Horál. Jsem strašně pyšný na něho, chtěl bych fakt poděkovat Girot LS, mám pocit, že se jmenuje, který převedl tento Horál z 2013 a poskytl mi ho. Takže fakt díky moc, Girote, máme to vyzkoušené, funguje dobře, vypadá skvěle, za 120 jako, nebo za 160, prostě luxusní kombo. Patří to k sobě, takže ještě jednou díky moc, fakt vypadá skvěle. Takže jdeme na to, my tam hodíme ještě, no já tam hodím tak jednu, protože už máme půl hodinku. A v příštím díle teda uvidím, jestli to stihnu mimo natáčení ještě tady pár těch lžiček doplnit. A nebo ještě v příštím díle si tam pár lžiček nasypeme. A... my se vlastně budeme, co my můžeme dělat, my můžeme, jo, v příštím díle se pustíme, já si zajdu nazbírat trošičku té trávy, takže uvidíte Horale, jak funguje, jak sbírá všechno.
aby jsme měli aspoň nějaké malinké množství pro ty krávy, aby ta produktivita byla fakt na 100%. Mimochodem, jo, produktivita se ještě nehne, močůvka se nehne, jo, to si musíme počkat, to ještě bude nějakou dobu trvat. Takže uděláme to tak, já bych to tady ukončil. Mám obrovskou radost, že si můžeme tady přivydělat docela dost peněz. To nám umožní si nakoupit nové stroje, uvidíme, možná nám zbydou nějaké peníze, nebo uvidíme, možná se pustíme zase do trávy, nakosíme a tak podobně. Teď mě tak napadá, teď mi to trklo teprve, že my si můžeme koupit, ale no tak, to nás nezajímá, my si můžeme koupit Forschrit E302. Tady další Forschrit E302. No, to já si tady ty dva stroje prozkoumám mimo let's play, mimo natáčení. Uvidím, který vypadá líp, který funguje dobře, bezproblémově. A my si v příštím díle samozřejmě za tu cenu těch 20 000 koupíme tento Forschrit E302, který primárně slouží k pokosu trávy. Nevím teda, jestli to dělá řádky, anebo to. A nebo to jenom tak osvět, dělá to řádky, takové menší možná. A v příštím díle my si doplníme tu trávu do kravína, teda bude to fakt malé množství, ale doplníme. A my se pustíme do takového, jo, budeme kosit trávu. Nazbíráme si co nejvíce trávy, odvezeme to tady vlastně do BGAčka, je to, protože je to fakt krásný příjem peněz. Takže než spotřebujeme tady tu jámu, tak bych možná naplnil kousek tady té druhé jámy. Stačí nám, já nevím, zase těch 10 nebo 15 nebo 20 možná procent, když to půjde dobře. Teď, když budeme mít tu sekačku, tak to určitě půjde o dost rychleji. Samozřejmě 20 000 jako, ale tady ten vydělek je fakt krásný, takže si myslím, že bez problémů si na to vyděláme. Pak, když bude dost peněz, tak se koupíme 160, rozloučíme se s 56, což bude takový rip let's play, protože se jednalo o náš první a možná nejhezčí stroj, který jsme si tady pořídili. Takže díky, že jste se dívali, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, lajkněte, pokud se vám hodně líbilo. A pokud teda koukáte poprvé na video nebo něco podobného, hoďte klidně odběr, budu moc rád, je to podpora pro mě, vidím váš zájem a posouvá mě to pořád dopředu. Takže se mějte hezky a v příštím díle, což bude zítra, čus!